Umíte běhat? Pomozte těm, kteří už to nezvládnou. Udělejte něco i pro své zdraví, vyrazte na běh mandloňovou stezkou a podpořte domácí hospic Girasole, službu, která pomáhá nevyléčitelně nemocným prožít poslední dny života doma u svých nejbližších. V sobotu 26. září startujeme v 9 hodin z Dukalského náměstí a bohatý doprovodný program potěší celé rodiny. Více informací a registrace běžců na www.girasole.cz.